na prvním místě, dá se říct. Díky tomu, že už si vyjel pár bodů a bude hodně záviset na tom, jak odstartuje. A i start měl docela dobrý, si myslím, trošku Michal Boroš tam zaspal. Zdálo se, že Štěpán ideálně šlápl do pedálu. Loni i předloni vyhrál Boroš. A útočí na třetí titul. Hekele se drží stále statečně na třetí pozici a nepouští před sebe nesvadbu a je vidět, že se Emil Hekele soustředil právě na tenhle závod. Jsme v cíli druhého kola, Boroš se Štybarem na špici, teď dokonce před nimi, takže Emil Hekele najíždí do třetího okruhu z první figury. Určitě by chtěl Boroš zajíždět stabilně do desítky. Myslím, že to je přání Michala Boroše určitě. Nás všech to bylo dřív, prostě stabilně se zabudovat někde v té top desítce. Se dostává teprve na horizont, Tomáš Kopecký a jde za Jelínkem. Smyk Hekeleho, ale zůstal v sedle. Boroš v depu, Hekele taky. Ztráta Štybara 14 sekund. To je nějaká signalizace, měl tam něco. Gestikuloval, jestli potřebuje třeba gumy trošku ještě víc podhustit. Tři kola do cíle a Štybar už je před Hekelem. Hekele si opírá ruce o řidítka. Tenhle ten muž, ten by si dneska medaily zasloužil. Emil Hekele, stále druhý, teď zase odskočil nesvadbovi. Není pochyb o české jedničce v terénu, to je aktuální samozřejmě. Emil Hekele druhý, o 15 let starší soupeř. Takhle dopadne, tak myslím, že druhý v cíli bude šťastnější než ten vítěz. Tohle by byla pro Hekeleho opravdu snová záležitost. Štybar třetí, zase zpátky po tom páru nesvadby. On vlastně v té sezóně 2018-19 nezaznamenal žádnou výhru, že jezdí pořád mezi nejlepšími a v Belgii. Ano. Tady vidíme. Tak. Ani kolo. Sám sobě dokázal, že na to má, ale tohle je věc, kterou bude těžko kousat Emil Hekele. Tohle. Jak jsme říkali, je to vlk samotář, který se vždy spoléhá sám na sebe a teď samozřejmě to bude mít za zlé. Jiné kolo, že by dostal? Ne, přetrhnul řetěz, tam aha, to vidíme. Aha, aha, vidím. Bral si nový kolo a přetrhnul řetěz. Hned z kraje. Hned z kraje. Takže nemá nikomu co vyčítat. Ne,